průběhu let 2019 až 2023 proběhl v 6 vybraných českých věznicích pilotní program Good Lives Model, který se zaměřuje na vězně odsouzené za násilnou trestnou činnost. Poslechněte si unikátní výpovědi přímých účastníků, ale i těch, kteří za projektem stáli a věří, že má takový program za ostnatými dráty českých věznic smysl. Program GLM je způsob, jak získat kontrolu nad vlastním životem. Většina lidí, vězně nevyjímaje, touží po dobrém životě, ale spousta lidí neví, jak to udělat. A Good Lives Model je program, který dává návod, jak žít dobrý život. GLM není první program, ale v čem je jeho prvenství je, že nejde pouze o terapeutické zacházení, ale také o výzkumnou studii. A ta byla ojedinělá svým rozsahem a svým zaměřením. Bylo to poprvé, kdy jsme byli schopni udělat takhle velký vzorek složený jednak z intervenční skupiny a jednak z kontrolní skupiny. Takže jsme mohli porovnat, jak profitují z toho programu ti, kteří jim prošli, a jak profitují z toho běžného zacházení ostatní vězni. Tak tím je to vlastně nebývale rozsáhlé a bylo pro mě překvapením, co všechno jsme v tom programu zjistili. U mě osobně nikdy nenastala situace, kdybych ten program chtěl ukončit. Nejsem asi ten typ člověka, který věci vzdává, takže to nebylo vůbec otázkou na pořadu dne. GLM je program, který hodně pracuje s motivací a pro mě bylo velmi pozitivní, že není jenom o motivaci odsouzených, ale také o motivaci personálu. Že i ti lektoři viděli v tom, co dělají s vězni, smysl, že v něm nacházeli svůj osobní smysl a to považuji za obrovský přínos. Já mám z programu GLM dobrý pocit, zejména proto, že podle mne se tam povedlo skloubit potřeby a zájmy společnosti, které reprezentuje vězeňská služba, nebo na sebe vzala vězeňská služba, s těmi velmi osobními potřebami jednotlivých odsouzených. A to mi udělalo radost. No, je to tak. Určitě je cílem GLM, aby člověk, který absolvuje ten program, tak aby tu trestnou činnost už dál nepáchal, ale zase to nemůže být pouze o jednom programu. My nemluvíme o tom, že všichni absolventi budou již vést řádný život, ale mluvíme o nějaké efektivitě toho programu, což znamená, že budeme velmi rádi, pokud se sníží procento těch, kteří budou po propuštění znova opakovat trestnou činnost. A tenhle potenciál ten program má, ale neplatí to pro každého. A je to samozřejmě také o tom, jak ten, který odsouzený k tomu programu přistoupí. Nelze činit odpovědnými lektory nebo ten program jako takový, ale tu odpovědnost si vždycky ponechává ten odsouzený. A to ty odsouzené také v tom programu učíme, aby přijímali odpovědnost za svůj vlastní život. Program GLM je určený pro odsouzené, kteří mají určitou úroveň kognitivních schopností, čili určitý intelekt. Dokonce máme změřeno, že dobře funguje pro ty odsouzené, kteří absolvovali alespoň 10 tříd školy. Kdo propadl v 7. třídě a pak ještě několikrát, tak pro toho ten program GLM v té stávající verzi vlastně není. Ale uvažuji o tom, že by se možná udělala nějaká speciální verze, která by byla schopná nabídnout ten benefit i odsouzeným, kteří ty poznávací schopnosti mají nižší. Ten intelekt ale není jedinou podmínkou a možná, že ta podmínka může být i přeskočená, protože programy, jako je Good Lives Model, tak hodně pracují také s nácvikem situací. Nejenom, že vy se tu věc naučíte nebo vám ji někdo ukáže, ale vy si také trénujete, jak na některé věci reagovat. Zkoušíte si je stále znovu a znovu a tímto můžete do značné míry suplovat to, že jste třeba intelektově slabší.
Takže ten opakovaný nácvik vám pomáhá naučit se nějaké nové vzorce chování. V momentě, kdy si dáte předsevzetí, ode dneška budu jiným člověkem, ale vy necháte ty jednotlivé krůčky, jo, nebo ode dneška budu hrdinou, ode dneška budu páchat dobro, tak pokud nebudete dělat ty jednotlivé krůčky, tak to je nesmírně obtížné a nejspíš vám to nepovede. Pokud každý den si řeknete, nějak se omezím, vydržím studenou sprchu, nebo pozdravím každýho, koho potkám, usměju se, budu udržovat vztahy s ostatními, tak pak daleko snáze zareagujete i v nějaké velké krizové, kritické situaci pozitivně. Pokud si řeknete, musím udělat něco velkého, ale v tom běžném životě budete líný a neumejete si po sobě ani hrníček, no tak nelze očekávat, že jednou uděláte nějakou velkou věc. Musíte začít od těch nejmenších věcí. To říká mimochodem Philip Zimbardo, velký psycholog sociální psychologie a forenzní psychologie. Podpořil bych realizaci GLM i v dalších věznicích. Je to vlastně i smyslem a cílem celého toho projektu, aby to nezůstalo pouze v těch věznicích, kde to bylo pilotováno, ale záleží na mnoho dalších okolnostech, podmínkách té dané věznice, cílové skupině odsouzených, dostupnosti odborného personálu. Tak to všechno ještě budeme brát v potaz. Přenést nějaký program z ciziny do českého prostředí má svoje specifika. Často sklouzáváme k tomu, že porovnáváme ty rozdíly. V té a té zemi je to úplně jinak, to by u nás nefungovalo. Moje osobní zkušenost je taková, že samozřejmě, i když je každá země jiná, takže ti vězni, anebo i ty vězeňské služby, nebo ti lidé, kteří pracují ve vězení, tak ti jsou si vlastně velmi podobní. Dokonce je to tak, že pokud se některý vězeň ocitne ve vězení v jiné zemi, tak se velmi rychle přizpůsobí té kultuře toho jiného vězeňského systému. A proto raději nacházím ty společné znaky. Co se týká toho programu GLM, ten byl vyvinutý na Novém Zélandu a v Austrálii a teprve potom se přenesl do dalších zemí, včetně Evropy, a ukázalo se, že je vlastně velmi dobře přenositelný. Takže já nevidím žádné velké překážky po nějaké lokalizaci, uspůsobení místním poměrům a místním třeba legislativním prvkům, tak nevidím žádné velké překážky v té přenositelnosti do českého prostředí. Zdá se, že to funguje. Přímo do České republiky přišel program GLM z Německa, respektive ze spolkové země Braniborsko. Jakkoliv ten lektor, který začal ten program realizovat, tak je původem Australan, žijící v Německu. A jmenuje se Steven Feelgood. To je krásné jméno. Cílem standardizace programu je, aby v každé věznici, v které ten program je nabízen, splňoval stejné parametry. Což také znamená, aby ti lektoři programu spolu měli nějaký společný jazyk a věděli, že když odsouzený absolvuje část programu v jedné věznici, tak oni mohou v té jiné věznici navázat. A nebo také, že když někdo absolvuje program v jedné věznici, tak i odborní zaměstnanci v jiné věznici přesně vědí, čím tedy prošel a co od něj mohou očekávat. Pro odsouzeného standardizace znamená, že se může spolehnout na to, že službu, kterou obdrží v jedné věznici, dostane nebo může dostat v jiné věznici v podstatě shodným způsobem. A není to tedy závislé na tom, do jaké věznice půjde nebo do jaké věznice je přemístěn, ale že pokud stojí o snížení rizika recidivy nebo kriminogenních rizik, takže se mu této služby dostane v jedné věznici stejně jako v druhé věznici. Jedním z těch výstupů evaluace programu GLM bylo to, že program funguje daleko lépe v prostředí, které je oddělené od toho běžného vězeňského prostředí. To znamená, že ti lidé, pokud jsou
v jedné komunitě nebo v něčem, co by v tom civilním prostředí odpovídalo nějaké terapeutické komunitě, tak také mohou daleko lépe sdílet společně ty hodnoty, které v tom společenství panují. A proto tedy také vznikla myšlenka vytvořit specializovaný oddíl. Ten specializovaný oddíl byl vytvořen ve věznici Kuřim a je to naprosto skvělá věc, protože ti odsouzení tam mohou být odděleni od toho zbytku věznice, mohou se věnovat 24 hodin denně práci na sobě a nemusí mít obavy, že se jim třeba odsouzení z jiných oddílů budou smát za to, že chodí do nějaké divné terapie nebo do nějakého divného programu a to působení se potom násobí. Takže my vlastně očekáváme, že výsledky z toho specializovaného oddílu by mohly být ještě lepší než výsledky, které jsme získali v rámci pilotáže. Ideální je, aby absolvent programu GLM a třeba i toho specializovaného oddílu, tak aby potom pokračoval buď na svobodu, pokud by mohl být propuštěn, anebo aby se mohl dále rozvíjet v tom výkonu trestu, aby se něco dalšího naučil, aby mohl jít pracovat, aby ten výkon trestu pořád měl nějaké další cíle. A je to zejména proto, že jsme zjistili v rámci evaluace GLM, ale zjistili jsme něco, co už jsme věděli předtím, teď na to máme čísla, že běžný výkon trestu vězně nenapravuje. Dokonce ještě maličko kazí. A z toho důvodu tak je nesmírně důležité, aby ten odsouzený pokračoval dál po nějakých stupnicích vzhůru a nespadl zpátky do toho běžného výkonu trestu, kde také dostává nějaké odborné zacházení, nějaké intervence, ale pochopitelně pro 20 000 vězňů nemůžeme udělat tak intenzivní programy a proto vlastně stagnuje a to nechceme. Pro běžného člověka trest a třeba i trest toho odnětí svobody, tak má tu odstrašující funkci. Ale potíž je v tom, že naprostá většina odsouzených ve věznicích, nejenom v českých věznicích, tak nejíme běžnými lidmi, ale jsou to lidé, kteří mají buď nějakou poruchu osobnosti, anebo nějakou jinou vážnou duševní poruchu. A na tyto lidi trest odnětí svobody sám od sebe vlastně nestačí, neplatí. A když bych sáhnul do obecné psychologie, tak trest jako takový neučí žádnému novému chování. Trest pouze odrazuje od dříve naučených vzorců chování, ale nic nového pozitivního vás nenaučí. A Good Life model tak jde tou cestou, že učí odsouzené, jak vést dobrý život, jaké vzorce chování k tomu používat, jak se naučit vnímat své emoce, jak se naučit směřovat své myšlenky k nějakému cíli, který ti lidé třeba do té doby vůbec neměli. Ti lidé poprvé v životě zakoušejí, že mají pod kontrolou svůj vlastní život. Do té doby se cítili vláčeni životem, dělali to nejlepší, co uměli, ve svých očích, v očích společnosti méně, a neuměli žít.